Jednou v zimě seděli Křemílek a Vochomůrka u stolu a jedli kaši. Pořád, jako bych slyšel zvonečky, povídá Vochomůrka. Asi ti cinká lžíce o talíř. Kdo to asi je? To je jedno. Ale je moc hezká. Můj hranostaj ztratil z podkovy hřebík a kulhá. Okovejte mi ho. Křemílku, běž a okovej hranostaje. Co pak se ti tu nalíbí? Všechno. Je mi tu horko, až se zajíkám. Už ani vydechnout nemůžu. Já nevím, panenko, co bych pro tebe všechno udělal. Vždyť já tu horkem umřu. Já už si nevím rady. Tak si tedy budu vědět rady já. Je mi od horka pořád hůř. A za to můžeš ty. Ty, Vochomůrko. Protože máš moc horký srdíčko. S tím se musí něco udělat. Ať vidím. Vochomůrko! Vochomůrko! Vidíš, to máš sto. Počkám hod s tebou na jaro. Já už se na to chvíli dívám, povídá sluníčko. A za to, že jsi Křemílku tak věrný, já ti pomůžu. Kdo to
kdo to tu byl. Ale tuhle ten talíř kaše. No a dál už jen seděli a jedli a Vochomůrka si šťastně usmíval na bílou kaši jako prvé na bílou panenku.